Hein? A hned na záchodku. Nechme holky učuraný, než dojedeme dlouhá cesta. Tak to je Helenka. Naše Helenka. Nebo je Helča. Ahoj. Tohle je Kateřina, vedoucí zájezdu. Výborně, ano. Detailní záběr, pozor, ano, úsměv, naše manekýnka. A tady je naše Elis. Nekuř. Pořádně se na ně podívej, zblízka, detailní záběr. No, to je hrozná holka. Tak. A koho tady máme? Naší Leničku. Ahoj, Leni. Tak. A další účastnice zájezdu je její smrzlinku. Ahoj. Ivanko, usměj se na mě ještě, Ivanko. Tak, detailní záběr Ivanky, ano. A pozor, o další organizátor. Janička, řidič, která za nás ručí. Která nás doveze... Dobře. Já jsem mám vodku, neboj se. Já jsem tady se sousedem. Zrovna, zrovna. Co pak mi to neseš? A máme malou přestávečku, malé občerstvení. Kluci, no ty jsi hodné. My to s váma prožíváme, ty auta. Jo, to nezabych mu to hodila. No jo, tak já jsem. Ne, ta nová národka dneska vůbec nepomáhala, ta nedělala. A poprosím, ty to chceš hrát, jestli by nás všechny nevyfotil. Jo, jestli mě svěříte nějaké, jestli mě svěříte nějakou tu techniku. Zdraví, ať vám to tam jde. Mám tady, teda to veselo tam to říci. Můžu tam vůbec si mě přijet? Já nebo říkaj se mnou, to nás vyjde. Neříkaj se nikomu. Jo, co je? Ní růže. Kačíku, kam to mám tipnout? To krásně. Krásná barva. Chtěli namnožit, tak... Bych to tady někde udusila vodou. Ne, jo. No fuj, ženský lidi, pane. Ne, já se ještě, já mám a hodně mám. Už nemáte. Aha, tak já mám podat vodu. Já jsem měl něco. No, mě to vydrží, ale já ne, teda. No, já se budu držet s halou. Co děláte? Problémy. Našu kapičku. Řidič. Co si dá? Ty to? Nebo něco? Ne, dám si nic. Já se těší na pivko. Se dá čerstvý potom. Má dělat, to nepije, tohle já nevím teda. To opravdu ne. Ona nic nevydrží, já hlavně potřebuje čůra. Mám, nic do ní nelejte. Já za to stanu. Ale já vám to umažu, podívejte se, já mám ruce ještě. Já jsem připravený na zdení rukisu. To je ten červený knoflík, se mačka. Hledám, vlastně. A teda počítačík na tohle, já teda počítačík, vypadá, že tam je, vypadá, že na pohle no, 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 jo. Toto je srdce, tak já by věděla, že jsme. Ta má nápady. To je můj na tom. Já na radost. No, jasně. Jakože, jak to je dobrá ček, že? A to jsme si tam, hřáli takový leta. Na prsou. Jo. Teda taky, ale já už teď. Já už podám teď. No, mě teda ten kalíšek taky stačí. A jsme na místě. Jo, no. Tamhleta nebo tadleta? Tamhleta? Hele. Co? Tady ta, za tímhle. Ta ne, za tímhle. Ona je schovaná za stromem. Jo, tadyhle za stromem. A kudy se tam chodí? Z tak druhé strany. Člověče, já nevím. Musíme tam. A. Pojďme něco vázat a to musíme dát do toho potoka. Jo, no, pojď nahlídnout. Hlavně, že rozdejkne plíce.
Počkej, moment. To by se náhodou neurvali. Jsou tam kluci. To by asi tmavý. Ježiš, tady je krásně. To se tam moc neuvidím. Dobrý, tak, dobrý. Příroda je čaruje. Tamhle plyní na toho hrnýho. Já nevím, kolik chceš, právě se, mně přijde, že se divíš, že toho je jakoby moc. Není. Tak není to. Ale počkej, já jsem tamhle načítat. Ale záleží, máte malou nebo velkou vždycku na to. Ale nikdy taky pivko. No, dám si potom skonzovat. Můžete mi to na to nadzvednout? Budeme nabírat. Lenka, co taky? Asi malou člověče. A tak ještě jedno vnitro potřebuju. No, to je pohled. Přes blízká. Detailní záběr. Já si tam vyfotit vypěla. No, děkuji. No, ale taky bych tu měla poslat naši fotku. Tady do toho, to ne do půl litru, kačí. Živeme na ten to by to stačí. Taky, jak je chleba? Ten krájenej nebo ten celý? Já bych vzal ten celý, ten má celý. Ale no. Já ty to počíš nebo potíš, jak dlouho máte? A to jsme ještě nevečeřeli. No toto vypadá. A Helenka dělá velmi důležitou práci. Víte kůži? Já teda ne. Já jo. Já když je dobrá, tak tak to dej do nějakého hrnku. Nebo tam je miska, není tam miska. Je miska, no. Ty misky. No. Jani, proč ty takhle fotka hodíš sem tam? Já tady teda nejbudu, kačí jo, ty víš. No čekám, já jsem tady se někam dala. A stále si něco hledá. A hledá. A hledá. No tak ukaž. Já to neumím, ale tak jako pokloním se přírodě. Potom musíš já. Ano, nahoru. No, tady to teda dá. Nádherně, tady je ta chaloupka krásná. Je krásná. Vyšlo sluníčko. Pozor. To taky si měla nakamerovaný, jo? Že padá. Ježiš, on je krásný. A to jsem říkala? No samozřejmě, Zuzanko. Ale aby scina... Seš silnější než Věruš. Aby scina šumí, ptáčce zpívají. Tak kde jsou ty ostatní? Už se to našlo? Já mám někdo peněžně.
nevadí, hele, vyjde pár a už to bude. Jak se to nevadí? No právě proto, že jak se ušlejpám. No, no, tak je to na bundu. Nemám bundu ani peněšovku. Nezamykat. Nemám ani bundu ani peněšovku. Viděli jste tuhle tu bundu? Vestu a peněšovku. Ale někde jsem to viděla, určitě. To dole v tom. Jestli to, no, bude to dole. A ten mazulku, taková modrá byla zlatitěná. Takže jsou hudu, mám rukávy. Ne, je tam hodně. No, já jsem tady zase zásadního. Ale počítejte, 1, 2, 3, 4, 5. Tady ten, jo. Tady vidím zelenou značku. Vidíš to na tý líst? Ne, to není líp, ale nahoře. To je nějaká naučnost. Vidíš to? A co to je? Hele, Leni, vidíš to? Vidím, no. Já si poprosím. Tam nejdeme, nemáme kolo. Takže my ještě jdem dál. Jdem po červený na pomezky. Protože tady zelená není. Musíme po červený. No chtěla po červený. A tady ne? Pošla jsem jí to ještě zdravotní pauza. A teď ne? Janíku, přeště si prosím tě ty pravidla chování hlavně. Takže my jsme tady, jo. A jdeme kam? Na pomezky. Pomezky boudy. Hormím palaupa. Ale tady nějaká jeskyně. Koukej, Horíku, tady je jeskyně. Jeskyně, no. Tam se upravila. Tak jí mám. Tak jí mám. Tak jí mám. Ale bouda jako bouda, ne? Tak jí mám. A jsem jako. A my jsme tady, když jsme. Teď minuli. No, vidíš, Haliko. Takových pár centiáků, veď. Tak kam jdeme? Dívej se, hele, takovýhle kus. Tady jsme. Je no. Kilometrů. A jdeme takhle. Já nikdo zase za to. Nevidím. Tady až jsem a tam už nevím, jestli bude nějaký okruh. Nevím. Cestička, jo, tak jestli se neleze z druhé strany, jako jo. To už je nahoru. Je tam něco vidět? No, koukně se tam, podívej se nahoru. A už jsem se mohl hrát, tak už se to leze. No, tady bylo zdeno. Ty jsi se tak vyděsila normálně. Až mě hlava rozbolela. Svatba je, svatba, ty jsi vyhrala. No, no, no. Já jdu. Já se nedostala. Jdu nahoru. Jdu na stranu. Jdu skopit na stranu. Možná nějakého penzionu. Možná kopu dolů. Na stranu. Je hrozně, tady není byla žádná služba. Malá přestávečka. Tady je, kdo nemá? Já nemám. Ano, tobě dáme a hrčat hod. Děkuju. Má slovo. To je, viď? Tvar. Šumaria. A vy tu? Tak je tu vzor. To je pár. To jsou holky. Je malým nebo větším? Ne, jestli to je dobře, tak když jete ještě na vás holčičky, detailní záběr. Počkej, počkej, počkej. Horálko. Auto, a jede auto, tak tamhle máme Sněžku. Detailní. Ježíš, to chci je. Takhle půl ruce. To asi bude rozechvělý. Tak si
na to, jak se to až skrvi. On to asi nebude vidět. To kde jsou ty holky? Na to se aby to tam, kdyby tam to padl. Tak, tak, počkej, vydrž. Já už se zatáčím, aha, můžeš. A to boukne. Tak? Takže decentně. To mě nebaví. Já rozvládím to aspoň ústřed. No. Já tady dolím do stropu, veď. Tak prosím vás, mluvte. Jste nějaký mrtvý. Vykydlí. Jsou vykydlí. Doteďka tady jste řvali smíchy, jo. Kdo řval smíchy? No doteďka jste se bavili o těch hezkých věcech. O zvířácích, že jo. Zvířátkách. To nemám říkat na kameru. Co? To nemám říkat na kameru. My vlastně nemáme téma, který by šlo na kameru. Tak učíme. To je škoda, no. To je škoda. Je to krásný vejšlo. Je to krásný studený. Ano, ano, to jsme vždycky říkávali doma. Na jistě. Já už jsem se vyšetla zlekla.